A ako posledného by som rád zavolal pána Petra Hrdleho. O ňom len tak v krátkosti, je to vydavateľ, cestovateľ, esperantista. Osobne sa poznáme 20 rokov, pretože obidvaja sa venujeme okrem iného aj tomu esperantu a vlastne cez jeho proesperantské aktivity som sa dozvedel o veľmi zaujímavých jeho počinoch. Aj o tom, možno, že viacerí z vás viete, esperanto ako medzinárodný jazyk, esperanto je veľakrát označované ako jazyk mieru. A aj zo začiatku teda mal veľmi také v podstate ambície stať sa spoločným jazykom pre celú planetu a podobne. A nie nadarmo sa veľa esperantistov práve venuje aj promierovým aktivitám, aj teda sa venovalo v minulosti. No a Petr vám už povie k tomu podrobnejšie, len teda taká menšia reklama, lebo nájdete tie knižky aj tu u nás. Vydal, v slovenčine ešte nevyšiel, ale napríklad vyšiel v esperante práve vďaka jeho zásluhe vo jeho vydavateľstve ten spomínaný román Berti von Suttner v esperante For la Bataille, čiže akoby dole zbrane, alebo zložiť zbrane. A okrem iného, preto sme ho aj zavolali ako veľmi povolaného k tejto téme, pretože on vám to sám povie už podrobnejšie, ale práve kvôli vydaniu tejto knižky ho ten príbeh tej Berti von Suttner tak zaujal, že sa rozhodol vlastne vydať knižne, takisto v esperante jej životopis, čiže aj knižka Sen Laco por Paco, tam už bol priamo aj ako autor. Takže nech sa páči, Peter, mikrofón je tvoj a okrem teda o slovenčiny si budete môcť vypočuť aj v češtine jednu prednášku, ale to v súčasnosti ešte vďaka Bohu nie je až taký veľký problém na Slovensku. O Bertě von Suttner můžu povídat tak 6 až 8 hodin, ale to by vás asi unavilo, tak já se pokusím to o něco zkrátit. A první žena nositelka Nobelovy ceny míru. Někdo prohlásil o mně, že já jsem řekl, že je první žena nositelka Nobelovy ceny. To samozřejmě jsem nikdy neřekl. Ceny míru, protože první žena, která dostala Nobelovu cenu, byla Marie Curie Sklodowska. Ale abych se tedy představil, vlastně on už mi představil Petr, tady snad je důležitý, jenom kdyby mě pak chtěl někdo kontaktovat, tak aby viděl ty kontakty na mě. A začnu teda povídat něco, tu genezi mého zájmu o Bertě přeskočím, protože to asi není tak důležité, ale zajímavé je, že já jsem se o ní poprvé dozvěděl v Německu, ne u nás. A mě to tak zaujalo, že jsem si řekl, že to musím o ní se dozvědět něco víc. Přišly jiný zájmy, takže jsem zapomněl, až jsem narazil v antikvariátu na fantastickou tuto knihu, v které jsem chtěl poskákat jenom, abych se teda dozvěděl něco a ona mě tak uchvátila, že jsem ji přečet jedním dechem a hned jsem se rozhodl, že musím vydat ten její nejznámější román Složte zbraně. A tady hned chci říct, ona o něm nemluvila jako o protiválečném románu, ale o milostném románu. Protože kdyby ho nazvala protiválečný román, tak by to nikdo nečet. Takže podtitul byl Milostný román, aby to lidé kupovali. A samozřejmě dneska je to známo jako nejznámější protiválečný román. Tohle to všechno radši přeskočím, protože je málo. Vzal jsem si sem budík, abych náhodou se nezapomněl a nepovídal až do rána, tak se nebojte. Je to román v ich formě, to znamená, ona tam vystupuje, píše to jako Marta a mnozí lidé předpokládali, že je to autobiografie a že Marta je vlastně Berta. Ono to být ale nemohlo ani, nejen, že to nebylo. Má spoustu autobiografických rysů, to ano, to, jak obdivovala jako mladá vojáky, parády a tak dál a jak postupně. A je tam pozadí 3 krutých válek, rakousko-italská, dánsko-německá, kde německá to bylo Prusko plus Rakousko a Rakousko-pruská 1866, zejména tu. Ale žádnou z nich Berta von Suttner nepoznala
všechno měla pouze z vyprávění vrátivších se vojáků a z literatury. A přesto historikové tvrdí, že je to naprosto přesné. Jo, to už Petr ukázal. Tady je jenom napsaný, nebudu to číst stručně, o čem pojednává ta moje kniha. A nevyhnul jsem se ani jejímu komplikovanému soukromému životu, protože to samo by mohlo být zvláštní. Jsou tam přílohy, jednak o rodu Kinských, z kterého Berta von Suttner pochází, o Alfredu Nobelovi, který je její celoživotní přítel, a zejména o Alfredu Hermanovi Friedovi. To byl židovský, on to byl Rakušan, ale potom dlouhá léta žil v Berlíně, tam byl žurnalista a nakonec se vrátil zase do Vídně. Ale o tom snad ještě zbyde trošičku času říct. Já velice zkrátím, přestože mi se hrozně líbí to její mládí a o tom mládí bych dokázal povídat hodně dlouho, nedokázal, neuvidíte nic. Jo, uvidíte. Zajímavé je, že její otec jí splodil v 75 letech s manželkou o 47 let mladší. Byl to také důvod, proč rodina Kinských ji nikdy nepřijala. Tam prostě, takže po smrti tatínek zemřel dřív, než se narodila, takže ona ho nikdy nepoznala. A potom ona musela z Prahy. Nyní se rodina Kinských chlubí samozřejmě Bertou, ale předtím pro ně neexistovala. No a odešli do Brna, potom vychovaná byla v Brně, hrabě Ernst Egon Fürstenberg, což byl kamarád jejího tatínka, se jí postaral o soukromé učitele. Udává se, že znala perfektně 6 jazyků, ale pouze ve 4 publikovala, teda pouze. Představme si to, my kolik máme možností učit se jazyky a kdo z nás publikuje ve 4 jazycích, což tedy byla samozřejmě mateřština němčina, což byla angličtina, francouzština, italština. A nikde jsem se nedočetl, které byly ty další 2, ale jsem přesvědčen, že to byla čeština a ruština. Kdyby neznala česky, tak by nemohla překládat Brchlickýho do němčiny třeba, což ona dělala. A protože žila na tom Kavkaze, jak už tady bylo řečeno, a tam se mluvilo rusky, tak předpokládám, že minimálně pasivně musela taky rusky. Byla talentovaná, toužila potom stát se zpěvačkou, ale přeskočím. S maminkou to je důležitý, že její maminka ta prostě zděděný majetek rychle rozfofrovala, protože byla vyznavačkou kasín a Berta s ní jezdila zejména do Baden-Baden a do Paříže. A to zase bylo velice výhodné, protože to potom, jak hned ukážu, Bertě pomohlo. Pořád mi to... Jo. Měla několik milostných vztahů, zasnoubila se s operním pěvcem. Mimochodem to byl pěkný flamendr, který byl vyděděný taky svojí rodinou, zaplet se do dluhů a měl jít do vězení pro dlužníky. A tak se rozhodli, že pojedou hledat štěstí do Ameriky. A on tam jel jako první, ale na lodi zemřel, tam nevím přesný podrobnosti, takže z toho sešlo. Což je určitě pro Berty další osud velice dobrá věc a pro mírové hnutí, protože kdyby tam odjela, tak by tam byla nějakou podprůměrnou zpěvačkou a dál. Potom, jak už tady bylo řečeno, byla v rodině Suttnerových jako vychovatelka a
zamilovala se tam tedy ona se měla starat o 4 děvčata, no ale ty měli taky bratra staršího, přeskočila jiskra, zamilovala se, maminka to objevila, i když to tajili, no a maminka jí našla inzerát, že nějaký Švéd žijící v Paříži hledá spolupracovnici a podmínka je, že musí umět více jazyků. No tak si s ním napsala mu, dopisovali, on střídal italštinu, němčinu ne, angličtinu a francouzštinu, takhle si dopisovali, pravděpodobně proto, aby zjistili, jestli opravdu je umí ty jazyky. Byla u něj velice spokojená, ona měla naprosto luxusní podmínky tam, byla ubytovaná v jednom z nejlepších hotelů, přesto když přišla depeše od Artura, že bez ní nemůže žít, aby se vrátila a že se vemou, tak zrovna byl Alfred Nobel na cestách, tak ona mu jenom nechala vzkaz, vrátila mu tam peníze, který dostala a odjela za Arturem. Vzali se, jenže výsledek byl v nějakým kostelíku úplně na stranou Vídně. Rodina Suttnerová synečka vydědila samozřejmě, no takže oni se odstěhovali na nějakou dobu na Moravu, když tak vám to řeknu potom, až si vzpomenu v okno a já si takhle, tak to já jsem něco, to už jsem vám řekl vlastně, takže to takhle přeskáču. No a ona si popsala svoji situaci baronce Dadiany z Mingrélie, s kterou se setkala, seznámila, spřátelila právě v Baden-Baden, když si tam užívala toho lázeňského života a kasín. Ta ji pozvala k sobě a Artur tam vyučoval němčinu, ona vyučovala zpěv a hru na piano a začali také oba psát a dopisovat. Berta byla daleko úspěšnější než Artur, takže títo přijímali spás, ale zažili ta v rusko-tureckou válku v roce 1877 až 78. Nastoupili do lazaretu jako dobrovolníci, tam se starali o raněný a tam u obou vznikly vlastně ty jejich protiválečné city a od té doby vlastně začali pracovat, i když ještě ne tak. Co to dělat? První protiválečné dílo, které ještě napsala v Gruzii, je Inventarium einer Seele a po smrti Bertiny matky, protože Berta měla veliký výčitky svědomí, že se jí nevěnilo, tak napsala román Das Manuskript a v roce 1885, když rodiče poznali, že prostě jim láska vydržela, že stejně nemají co dělat, tak jim řekli, aby se vrátili zpátky a že jim věnujou zámek Herensdorf. Je to tak? Hermannsdorf. Takže se nastěhovali, no Berta zjistila, že tady ještě to je v tom tam, kde bydleli, tam je tato cedule a toto je Hermannsdorf, který je patřil, k tomu měl ještě nějaké doly a tak dál, ale Artur byl naprosto neschopný hospodář, to znamená, že tam se potýkali s dluhama a bylo to dosti nepříjemné. No, když byla zpátky v Rakousku, tak společnost aristokratická ji nepřijala a jí to vlastně vyhovovalo, protože říkala, že si s nima nemá co říct.
tady to jenom, to když tak si můžete přečíst. V roce 1987 odjeli do Paříže na pozvání Alfreda Nobela. V Paříži se seznámili poprvé s mezinárodním mírovým hnutím. A to je naprosto obrátilo a když se vrátila domů, tak měla dělat, čekala jí korektura jejího, to tu nemám, to je ještě, to musím přeskočit. Jo, to je zajímavý o tom Ernstovi, že prohlásila, že je to teda bylo to v jejím deníku, nejošklivější muž, který ho kdy v životě viděla. A že po 10 minutách hovoru už z něj zářila neobyčejná krása. Tak to je taky takový zajímavý. Vůbec citáty z jejich deníků. Já jsem ty deníky neviděl zase, abych tady nedělal ze sebe chytrolína. Většinu věcí, kde já se odkazuju na deníky, tak to mám od té Brigitte. Ano. Pařížský podbyl Maschinenzeitalter jí čekalo ke korektuře. Myslím, že se to jmenuje český překlad epocha strojů nebo tak nějak. Ke korektuře. Ale to už byla infikovaná tím mezinárodním mírovým hnutím, takže narychlo tam dopsala ještě jednu kapitolu právě o tom mírovém hnutí, ale protože toto bylo, cílová skupina byli intelektuálové, to znamená, byla to vlastně forma sérií přednášek, tak to nemohlo mít vliv na široké masy. A proto se rozhodla, že musí napsat nějaký milostný román, aby to lidi kupovali a aby to lidi četli a tam je infikovat proti válce, což se jí perfektně povedlo. A proto to bylo to Die Waffenlieder, milostný román. Ani jedno slovo tam není, že je to protiválečný, přestože teda tam ukazuje ty krutosti a tak dál. Je to fikce, to zase, to už jsem říkal, že mnozí předpokládali, že Marta je Berta, tak to už jste viděli tady, takže to máme některé zdroje stejné. Zapojení do mírového hnutí mnohokrát a i vlastně je to zřejmé, že ona nenapsala for la bataille, protože byla pacifistkou, ale tou se stala na základě toho, že napsala tento román, tak to ji katapultovalo do čela. Vlastně bylo to naprosto stejné jako Theodor Herzl, který taky vlastně se stal tím mluvčím toho až potom, kdy napsal ten Der Judenstaat. Finanční úspěch, tohle radši přeskočím, ale důležitý je, že ona se rozhodla založit nejen místní mírový spolek ve Vídni, to se jí podařilo, protože tam jako známá spisovatelka tak neměla problém, aby naplnila sály a aby měla ke komu mluvit, ale ona si hned usmyslela, že založí taky, dozvěděla se o existenci mezinárodní parlamentní komise mírové a tak si usmyslela, že tam taky Rakousko musí být. No jenže v té době ženy nesměly ani volit na to, aby se dostali do parlamentu, to byla výsost mužů. To znamená, že ona vlastně musela sehnat ty lidi, no a teď a rozhodla se, když byla mírová konference v Římě 1891, takže tam založí také tuto pobočku.
jako vždycky chyběly peníze, jako vždycky pomohl Alfred Nobel, okamžitě jí poslal peníze, jak pro ní, tak i pro ty členy parlamentní komise, zajímavé je, že se to konalo v Kapitolu, tedy nejslavnějším místě v Římě. Ona byla první žena, která tam kdy vystoupila s proslovem, a ona také byla jedinou ženou na tom mírovém a měla ohromný aplaus a to ji právě katapultovalo do čela toho hnutí. Zajímavý je, že když snad se to zase objeví, Alfred Hermann Fried, o kterém už jsem mluvil a vlastně vy jste o něm taky mluvila, tak ten založil časopis, který se jmenoval podle toho románu, ona byla redaktorka a zůstali, tady si přihřeju polívčičku, on to byl vynikající esperantista a autor první německé učebnice Esperanta, která se ještě hodně dlouho potom používala. Tohle radši přejedu, protože to jsou detaily. Zajímavé je určitě u té mírové konferenci, tam bych snad doplnil to, že ona tam nebyla jako účastnice, ona tam byla jako žurnalistka a žurnalistka, kterou Theodor Herzl ji tam vyslal, protože on tam přijel opožděně, ale to zase už jsou detaily, které teď nebudu probírat, ale hlavně ona vyjádřila strašné zděšení, když uviděla složení německé mírové delegace, že to byly vlastně sami militantní lidi. Napsala knihu Die Hager Friedens Conference, kteří kritikové to zdrbli, že tam hlavně popisuje večírky a takové věci, ale to my nebudeme. Zamilovala se do cara Mikuláše II., mírotvorce tehdy, měla snahu se s ním sejít, kontaktovala se ve Vídni, když tam byl jeho ministr, žádala o přijetí, ale přijata nebyla nikdy. Takhle vypadá teď v Hágu její bysta. Mimochodem, kopie té bysty je, nebo alespoň byla, když jsem tam byl, v soukromém muzeu, mírovém muzeu ve Vídni. Nobelova cena, to bylo velmi, velmi zajímavé taky, protože zase z jejího deníku víme, že vlastně ona přesvědčila Nobela, který chtěl dát, že neměl děti, že tak chtěl dát ten svůj obrovský majetek na tu vědu a tak dál. Ona ho přesvědčila, aby také založil cenu míru. A on říkal, že to přeci nemůže dovolit, aby tak militantní stát jako Švédsko, protože nejmilitantnější státy v té době byly Německo, Rakousko, Švédsko. A není možné, aby takovej stát rozhodoval o tom, kdo dostane cenu. Tak nakonec rozhodl, že všechny rozhodujou Švédi, švédský, kromě míru, a to dal Norum. Takže v tomhle taky v pozadí je Berta, takhle vypadá ta jeho. To už tady bylo řečeno, že triumfální cesta po světě, ale v Německu a Rakousku ani zmínka. Tam prostě to ignorovali, takže pouze v Praze byla oslavována z celého Rakouska a tam naopak byla velmi, velmi neoblíbená. Už to tu bylo řečeno, že oficiálně dokonce se psalo, že to její dílo je tak hrozné, že mladí muži se potom budou bát chodit do války.
jo, takže z toho měli hrůzu. No, o 7měsíčním turné po Spojených státech byla 69letá, nemocná, tlustá, měla tam ohromný úspěch a co bylo velice zajímavé, že tam měla lepší zdravotní stav než ve Vídni. Že jí to dokonce, o Monaku, o Albertovi a tak dále, to sice by bylo. Jo, důležitý je, že s Friedem připravovali mírovou konferenci 1914 ve Vídni, samozřejmě k té už nedošlo. Takže ona, tady je o tom jsem nemluvil, takhle vypadal ten Fried. Zajímavé je její činnost proti antisemitismu, zatímco ona byla v rodině vedoucí tahoun, pokud jde o to mírové hnutí, tak pokud šlo o to anti, což byl zajímavý spolek, protože to byl spolek, který bojoval proti antisemitismu, ale nepřijímal za členy Židy, protože měli strach, aby neříkali, no jo, to je zase nějaká židovina. Takže přijímali pouze ty, kteří nebyli Židy a kterým se nelíbily ty pogromy a kteří měli možnost. Byla vyděšená to už zase to bych se dostal do velkých, jejich vztah s Emilem Zolou, ještě pokud jde o Theodora Herzla a Bertu, tak to je podobný jako Nobel a Berta. Zatímco Nobel chtěl mír, ale tím, že vymyslí takový zbraně, aby si nikdo nedovolil začít válku a Berta zase šla tou cestou těch dohod, tak s Herzlem byli taky názorově strašně rozdílní, protože Herzl byl vyznavačem toho židovského státu, zatímco Berta zase horovala pro asimilaci Židů. Takže a přesto byli přátelé. Jo, to právě bylo, já nevím, to je ta hrůza, že dnešní politici to nedokážou mít jiný názor, ale přitom diskutovat a zůstat přátelští. Jo. Teď z toho bychom si měli, o těch posměších to už tady bylo řečeno, tohle všechno vynechám. Ženská emancipace, to bylo taky, nikdy nebyla členkou žádného ženského hnutí, ale spolupracovala s nima a pomáhala jim svým jménem, protože ona jako známá, když něco napsala, tak se to četlo. Zajímavé je, že to Maschinenzeitalter vydala pod pseudonymem Jemand, někdo. A to z toho důvodu, protože psala, že je to vědecké a filozofické dílo a kdyby tam byla podepsaná žena, tak ty, kterým je to určeno, by to vůbec nevzali do ruky. Takže kolem toho se rozvířily velké debaty, velké dohady, kdo to je, a teprve, když už to byla taková sláva, tak až po 3. vydání přiznala, že je to ona. To jsou pohled do soukromého života je hrozný. Ne, je hrozný to, jak já jsem udělal moc velkou zkratku, hrozný to, jak při těch problémech soukromých, jak dokázala pořád tvořit a psát. Protože Marie Louise, velice bohatá, která zdědila strašný jmění, se zamilovala do svého strýčka Artura, dokonce to popsala v románu, který Berta se zžírala žárlivostí a zajímavý je, že deníky její celý ty 2 roky té krize neexistujou a tam potom začíná další, že to musela spálit. Takže to nejzajímavější se nedovíme a nikdo se to nedoví,
ale i to, co zůstalo, tak je velký obdiv. No po smrti Artura se ty dvě dámy dokonce spřátelily, protože když byla nemocná, tak dokonce jí dovolila, aby spala s Arturem v jedné místnosti, protože Marie Louise se o něj starala. A co hlavně, protože Berta s Arturem byli chudí, topili se v dluzích, ona byla bohatá, tak mu platila lázně a takhle ho podporovala. No, dožila okamžitě, jakmile Artur zemřel, přišli exekutoři a přišla o všechno. Nastěhovala se do Vídně a tam teda dožila v bytě. Jsou dva druhy zdrojů, podle kterého o ní víme o soukromém životě. Jednak je to její memoár, který je samozřejmě naprosto idealizovaný, čili je to Manželství bez mráčků. A pak jsou to její deníky, kde teda se ona odhaluje, ale bohužel zrovna v těch 2 letech, kdy to bylo nejhorší, tak to chybí. To spálila. Ale poslední sama o sobě píše, že byla nemocná, tlustá, téměř slepá, pajdavá. A přesto pravidelně psala články, žebraví dopisy pro připravovanou Gírovou konferenci. Samozřejmě k té nedošlo, protože vypukla válka. O Frídovi si napsala Honí jako starou kobylu a vůbec tam má velice zajímavé citáty s jejím o vztahu se Stefanem Zweigem a Karlem Májem. To zase by bylo dlouhé povídání, snad alespoň to, že Karl May, když přednášel ve Vídni 10 dnů předtím, než zemřel, tak samozřejmě jeho přítelkyně Berta byla v první řadě a on tam četl taky kus z jejího díla na závěr, samozřejmě to, co. A on jí taky věnoval v Dědicové Vinetu a v Ardistánu a Džinistánu 2 hlavní roli, jsou inspirovány Bertou. Jen tak mimochodem té přednášky Máje ve Vídni taky byl přítomen mladý Hitler. Takže to zase víme z jiných zdrojů. A co je zase pro nich taky možná vysvobození, že dokázala zemřít dřív, než vypukla válka, týden před sarajevským atentátem. No, tady to jsou její přátelé, tak to vypadal její rukopis. No a na památku Berty von Suttner, toto můžete vidět v Praze, v Paláci Kinských. Ještě bych chtěl říct, že v mnoha zdrojích se dočtete, že se narodila v Paláci Kinských. To je naprostý nesmysl, protože narodila se v domě, který už neexistuje, skromným, protože, jak jsem říkal už, tak tu její matku vůbec rodina Kinských nepřijala. To už jste viděli, 2 eurovku už jste taky viděli, tady ještě nějaký filatelistický, no a tím pádem děkuju za pozornost, ještě jednou na mě kontakt a hlavně vás obdivuju, že jste tak dlouho vydrželi.